Mě říkal, že ti fixne pousčer, se jí zeptej. Jak mi fixneš pousčer, retarde? Tento. Cože? Jak uvidíš, vole? Jak uvidím? Ne, ucít. Co zas ucítím, vole? Jak spravit posture. A co mi chceš spravit na posture? Hej, co děláš? Co děláš, ty retarde? Ponožkové stačí. O čem se bavíte vy dva kokoti, vole? Hej, Val, co děláš? Ježíš, No? kdy jsem v ruce? Kam? Co chceš s mojí rukou? A ty druhou. No, co? No, dolů. No? Za záda si jedej. Co za záda? Ne, jako takhle si jede. No? Proč? Hej, co děláš?